uvádí audioknihu Dědictví otců. Napsal Robert Merl. Překlad Miroslav Drápal. Čte Zbyšek Horák. Kapitola první Urozenost mé rodiny není stará. Nemám všech osm vznešených předků, jsme šlechtici, počína je toliko mým otcem. Říkám to bez nejmenšího studu. Samo sebou se rozumí, že kdybych chtěl něco zahalovat, nezačínal bych toto vyprávění. Umiňuji si napsat je přímo, bez úchylek, jako se oře Pan z Fontenaku si troufal tvrdit mezi ostatními nízkostmi, kteréž o nás říkal, že můj pradět byl lokaj jako pan zesov v hrdlo lhal a já ho umlčel. Nikomu není tajno, že pan Zesov vděčil za své místo ministra jak své krom obyčejné obratnosti, tak i postupu, kterýž vykazovala jeho paní ve službách královny Kateřiny na lůžkách královských princů. Naše rodina nepostupovala tak vysoko ani takovými prostředky. I Item nepocházela z tak nízkého stupně, jakkoliv soudím, že není hanbou být lokajem, jestliže k tomu může nějakého nešťastníka zavést strach ze smrti hladem. Leč nakonec zůstává pravdou, že můj pradět, František Siorak, nesloužil u jiných. Vlastnil a obhospodařoval svýma rukama dobrou půdu u Taniés v sarlatském kraji. Nemohu vám udat velikost jeho majetku, leč nebyl ani malý, ani prostřední soudě podle Berně, kterou už platil králi. Byla nejvyšší v celé farnosti. Nebyl ani skrblík, jelikož vyplácel 10 soldů měsíčně faráři, aby vyučil jeho nejmladšího syna Karla latině, snad v naději, že z něho bude mít také faráře. Můj dět Karel, krásný muž, s naryšavělými vousy a vlasy, jaké má můj nevlastní bratr Samson, se sic dobře naučil latině, než před modlitbami dal přednost dobrodružství. V osmnácti letech opustil rodnou vesnici a vydal se na půlnoc, aby sdělal jí mění. Sdělal je dobře, vzal si v ruánu dceru apatikáze a stal se jeho pomocníkem. Nevím, jak se mu pomocníkovi Podařilo vystudovat a nabít apatikářské hodnosti. Ani zdají opravdu nabil, leč pod chánově smrti převzal živnost a obchod mu velice vzkvétal. Léta páně 1514, kdy se narodil můj otec, byl mohovitý dosti, aby si zakoupil dvě míle od Ruánu mlín zvaný Volpie, ležící uprostřed žírných luk. A v této době se mezi jménem Karel a Siorak Objevilo slůvko ze. Jemuž se můj otec vysmíval, než ponechal si je. Nicméně na žádné z listin otcem uchovávaných jsem neviděl před podpisem Karel ze Sioraku, pán na volpije poznámku urozený. Důkaz, že můj dět nechtěl klamat své okolí jako tolik měšťáků, kteříž si zakoupí půdu, aby se vyšňořili titulem, jejším král neudělil. Nepraví šlechtici rostou co houby po dešti, jak dobře víme. A na mou věru, když jejich jmění je dostatek kulaťoučké, aby jim vyneslo výhodný sňatek, skuteční urozenci na to nehledí tak zblízka. Můj otec, Jan ze Sioraku, neboť takové je jeho jméno, byl mladší syn, jakož býval jeho otec Karel a jakož jsem i já. A Karel, rozpomenul se na to, co pro něj byl učinil starý František Siorak a na nákladné hodiny latiny, poslal Jana do Montpellieru studovat lékařství. Byla to dlouhá cesta, dlouhý pobyt a nemalá peněžní oběť i pro apatikáze. Leč snem stárnoucího Karla bylo, aby starší syn Jindřich převzal apatiku, aby mladší syn Jan byl lékařem ve městě a aby oba, odírajíce pacienta od hlavy k patám i naspět, zdárně prospívali, uráčíli se Bohu. Co se týče tří dcer, kteréž pro něj znamenali málo, obdařil je nicméně slušným věnem, aby se nemuseli ruměnit nad svým vybavením. Můj otec v Montpellieru s úspěchem vykonal bakalářské zkoušky a získal licenciát medicíny. Leč nemohl obhájit doktorskou práci. Musel uprchnout z města dva dny před obhajobou. Hrozilo mu, že vrhne svůj poslední pohled k nebi skrze oprátku, a že bude pak rozčtvrcen, a že každá ze čtvrtek jeho těla bude zavěšena podle místního obyčeje na olivovníky při cestách k předměstím. Toto ve mně vzbuzovalo zvláštní pocit, když tě jsem sám vstupoval do řečeného krásného města o 30 let později zasluného červnového dopoledne a spatřil zahnívající kusy žen zavěšených pro výstrahu v haluzích těchto stromů, kteréž se přesto nehanbily přinášet své plody. Když vidím svého otce dnes, Stěží si ho představím o třicet let mladšího, stejně čilého jako jsem já, tolikéž neskrotného a neméně mlsného sukničkáře. Neboť v skutku, kvůli jedné ženštině, kteráž to snad nestála ani zasopel z nosu, můj otec proklál mečem v počestném souboji tělo směšného zemánka, jenž ho vyzval. O hodinu později, Jan ze Sioraku spatřil vykýřem svého obydlí lučištníky, kteří mu tloukli na vrata. Vrhl se zadním oknem ven, vyskočil na koně naštěstí ještě osedlaného a s přitaženými otěžemi tryskem cválal z města. Jak byl v kabátci, bez čapky, bez pláště, bez meče, uhánil k Sevánským horám. Nabyl tam zprvu útočiště u studenta, kterýž v jednom zastrčeném městy si vykonával šestiměsíční lékařskou praxi, než se vrátí do Montpellieru obhájit doktorskou práci. Načež prošel Overní a dorazil do Perigordu, kde ho starý František Siorak ze svého měšce vyzbrojil a vystrojil a pak ho poslal domů ke svému synovi Karlovi do Ruánu. Ale zemánkovi rodiče podali žalobu k Soudnímu dvoru v Ex a mimo to hartu velice, velmi. I nebylo by bývalo moudré, kdyby se Jan ze Sioraku ukazoval na světle božím i v Ruánu přes mocnou ochranu, kterou mu tam vydobil můj děd a apatikář. Toto se událo v roce, kdy náš velký král František I. nařídil královským příkazem postavení jedné legie v každém kraji království, rozumné opatření, kteréž by nás zbavilo nutnosti, kdyby se v něm bývalo pokračovalo, povolávat pro naše války Švýcary, již se věru velmi dobře bijí, když tě jsou placeni. Leč když nejsou, drancují nešťastného francouzského rolníka, stejně jako nepřítele. Normandská legie o síle šesti tisíc mužů byla postavena ve Francii první a Jan ze Sioraku do ní vstoupil pod slibem, že dostane od krále milost za člověka, kterého byl zabil. A v skutku, František první, když přišel v květnu 1535 na inspekci normandské legie, byl s ní tak spokojen, že schválil všechno všeobecně i jednotlivě. Zahrnuje v to i milost pro mého otce. Pod podmínkou, že bude sloužit pět let. A vy jste... Tak se tedy stalo, vyprávěl Jan ze Sioraku, že když jsem se byl naučil řemeslu léčit lidi, musel jsem si vybrat umění, jak lidi zabíjet. Můj dět Karel byl nadmíru zarmoucen vida svého syna v poníženém stavu vojáka Legie, když byl předtím vynaložil tolik tolarů, aby se stal lékařem ve městě. A to tím více, že jeho prvorozený syn Jindřich, příští apatikář, se nevyvedl. Zanedbával studia, pil, hrál a utrácel svůj měšec s hampejzníky a hembrechtnicemi až do toho večera, kdy se s trochou přispění a s prázdnými kapsami utopil v řece Séně. Mému dědovi se nakonec přece jen ulevilo, když ta z jeho dcer, kteréž po celý život lál do hloupé měchuřiny a kteréž nicméně nechyběl zdravý rozum, mu obstarala hodného zetě a tak mu pomohla k nástupci. Je to zvláštní, ale tahle apatika podruhé přešla nikoliv z otce na syna, leč stchána na zetě. Co se týče mého otce, Jan ze Sioraku byl z jiného těsta než jeho starší bratr. Měl v legii velice na srdci, aby napomáhal své štěstěně. Byl tě udatný a vytrvalý a ačkoliv nešpitl slovo o svém licenciátu lékařství, ze strachu, aby nebyl zařazen jako ranhojič ve vojiště, což by se mu nelíbilo, Ošetřoval a obvazoval rány svých druhů, a tomu vyneslo lásku velitelů i tem vojáků. Sloužil v legii ne pět let, ale devět od 15.36. do 15.45. a při každém tažení získal zranění i další hodnost. Ze setníka se stal korouhevníkem z Korouhevníka postoupil na Leitnanta a z Leitnanta postoupil v roce 1544 na Hejtmana, pošavlován a prostřílen hákovnicí na všech částech těla, krom těch nejdůležitějších. Taková hodnost v legiích byla pro naverbovaného vojáka vrcholem, leč nebyl to malý vrchol, protože vám skýtal velení nad tisíci legionáři, žolt 100 liber za každý měsíc stažení a větší podíl na kořisti při plenění měst. A přinášel sebou povýšení do šlechtického stavu s titulem Podkoní. Výsadu mému otci ještě dražší, ani ji ušlechtile vydobil chrabrostí a krví a nekoupil ji za tolary nebo za přízeň nějaké paní. V den, kdy jí jmenovali otce hejtmanem, povýšili do stejné hodnosti jeho přítele a nerozlučného druha všech dní dobrých i zlých, Jana ze Softére. Ve válečném nebezpečí a přímo v tenatech smrti, z nichž jeden druhého mnohokrát vyrvali, se mezi těma dvěma utkala pouta mimořádné příchylnosti, kteráž nemohli nikdy zpřetrhat ani čas, ani překážky, ani manželství mého otce. Jan ze Softer byl o dobrých pět let starší než Jan ze Sioraku. Byl snědý, kdežto otec byl plavý. Měl černé oči, zjizvenou tvář a strohou řeč. Otec nezůstal dlouho pod koním. V roce 1545. se byl převelice udatně u Serizol, takže ho vévoda z Engienu, kterýž v tento slavný den velel, povýšil na rytíře než otcovu radost kalilo vážné zranění, kteréž Jan ze utržil na levé noze a po něm špak kulhal. To nejlepší, čeho se mohl nadít Jan ze po uzavření míru, byla služba na pevnosti, což by ho odtrhlo od druhého Jana. Taková představa byla pro oba nesnesitelná. Když přemýlali ty truchlivé myšlenky o budoucím osudu, zemřel můj děd Karel. Ani neměl čas se radovat nadleskem, kterýmž ozářil jeho rodinu šťastný osud nejmladšího. Čekal a ohlašoval všude mezi ruánskými měšťany blízkou návštěvu svého syna, rytíře ze Sioraku, když ho schvátilo protržení střev. mizerére, jak se mi doneslo. I vydechl v potu a bolesti aniž spatřil svého nejmladšího jediného syna, kterýž mu zbyl, a jediné z dětí, kteréž opravdu miloval, neboť, jak už povědíno, svých dcer si vážil co psího lejna. Rytíř Siorak dostal svou část dědictví v částce 7537 liber, načež po návratu doležení se uzavřel do stanu, jejíž sdílel s Janem ze softér a spolu s ním počítal – Oba opatrní na grož a horlící proti hrám a vínu těm dvěma úskalým hrozícím vojáku, ušetřili všechen žolt a jen málo sáhli na svůj díl kořisti. Krom toho svěřili v průběhu let nemalé částky úspor počestnému židu v Ruánu, kterýž je rozmnožil lichvou, a tak shledali, že jejich společné bohatství obnáší 35 tisíc liber – kterážto částka se jim zdála dostatečná, aby se usadili na nějakém statku, nikterak přitom nechtějíce odměřovat, co patří jednomu a co druhému, neboť se chtěli od nynějška o všechno dělit, o zisky stejně jako o ztráty. S přivolením generálního lejtnanta a k jeho lítosti, oba Janové tehdy opustili normandskou legii se svými koňmi, zbraněmi, pokladnicemi a třemi čatskými vojáky přidělenými k jejich službám. Jeden z nich řídil vůz se všemi jejich hmotnými statky, i tem se zásobou pistolí, hákovnic a ručnic ukořistěných nepříteli a ostře nabitých. Cesty z Normandie do Perigordu byly dlouhé a málo bezpečné. I jel malý v obezřele, vyhýbaje se četným tlupám, ale ruba je na kusy malé lapky, kteříž měli tu drzost vyžadovat od něho mítné na přejezdu mostů. Když tu holotu náš houfec pobyl, obral ji o zbraně i tolary a každý ze tří vojáků dostal svůj díl kořisti. Zbytek pak obohatil truhlice obou Janů. Za Bordo, na silnici k Beržeraku, Dostihl tento mužný houf spanilou družinu mladých jeptišek cválajících na mimochodnících a vedených hrdou abatyší v kočáze. Když řeholnice spatřili těch pět osmahlých, zjízvených a zarostlých ozbrojenců, kteříž se k ním kvapem blížili zezadu v prachu cesty, spustili nářek v domění, že přikvačil konec jejich slibu čistoty. Leč Jan ze Sioraku zastavil koně u okénka kočáru, nadmíru uhlazeně pozdravil abatyši, představil se a uklidnil ji. Byla mladá z dobrého domu a jak plachá, i sladce a slibně mohou říct oči. Požádala mého otce, aby jí houv poskytl doprovod do sarlatu. Otec byl tehdy, jak se povídá, snadnou kořistí pro všechny dňáblice na zemi, byť byly oblečeny třeba si jako abatyše. A málem na to přistoupil. V tom však zakročil Jan Ze Softér. Zdvořile, leč drsně vyložil urozené slečně, upíraje na ní svůj černý zrak, že při té pomalé jízdě mimochodníků se svatými panami by byl o ním doprovodem jeho houfec nemálo zdržen a v důsledku toho vystaven většímu nebezpečenství cesty. Zkrátka, že jde o službu, kterou mohou poskytnout toliko za 50 liber. Abatiše stáhla svůj slibný pohled a rozhorčeně smlouvala, než Jan ze softér byl neoblomný a Abatiše vyplatila řečenou sumu do posledního pěťáku a předem. V dětství jsem slýchával vyprávět tento příběh neméně než stokrát od kabise jednoho z našich tří vojáků. Druhý se jmenoval Marcel a třetí Kulondr. Nadmíru se mi líbil, než zdál se mi dost málo srozumitelný, jelikož kabis se po posledním slově rozesmál, div si neroztrhl hubu jako žába a křičel tak jeden Jan se potěšil stolary a druhý s tím ostatním požehnej mu pán Bůh. Můj praděd v Taníjez, starý František Siorak, byl mrtvý. Ale pozemky po něm převzal Raymond, starší bratr mého děda a patikáře Karla. Přivítal svého synovce srdečně, byť byl v hloubi srdce značně vyděšený, když tě viděl potloukat se po svém domě těch pět vousatých, pozuby ozbrojených vojáků ve škorních. Ale Jan ho odškodnil za stravu i za bydlení a protože byl čas žní, tři vojáci si vyhrnuli rukávy a přiložili ruce k dílu. Ostatně byli to chlapíci počestní a ačkoliv sloužili v normandské legii, jelikož tenkrát žili v onom kraji, dva z nich pocházeli z nedalekého Kversy a třetí, Kabis, byl Gaskoniec. Ještě prve, než se rozhodli, kde a jak se usadit, oba Janové na nejlepších koních a v nejlepším ustrojení, páchnoucím však ještě vojanštinou, se vydali od zámku k zámku představit se sarlatské šlechtě. Janu ze Sioraku bylo tehdáž 29 let a s modrýma očima, plavými vlasy a vzpřímenou postavou se jevil v rozkvětu mládí nebýt malé sečné rány na levé líci, kteráž ho činila zralým, ale nehyzdil. Ostatní jizvy mu zakrývalo odění. Jan Zesovter vypadal ve 34 a třiceti letech skoro jako jeho otec. Jednakže jeho bujná kštice už šedivěla, jednakže měl tvář zjízvenou a oči vážné a černé, hluboce zasazené v důlcích. Kulhal, leč chodil čile a jeho široká ramena hlásala nemalou sílu. Ani rytíř ze Sioraku, ani podkoní Jan ze Softér se nikterak nesnažili zakrývat svůj původ a nedomnívali se, že se mají červenat nad svým nedávným povýšením do stavu šlechtického. Tato přímost dokazovala, že znají svou cenu. Krom toho oba Janové se vyjadřovali výmluvně, bez povýšenosti a jízlivosti a jejich vzhled prozrazoval, že se nedají urážet. Perigordian má pověst laskavého člověka. I byli oba hejtmani všude v lídně přijímáni, nejlíp však Františkem z Komontu, pánem na Kastelnou a Miland a jeho bratry. Skvělý hrad Kastelno postavil děd František z Komontu, nebyl starší 50 let, a jeho kámen měl znamenitý okrový lesk perigordské skály, tak veselý v záři slunce. Mohutně vstyčený na skalisku, kteréž vévodí zákrutům řeky Dordlň, na boku opevněný mocnou kulatou věží, zdál se našim dvěma hejtmanům nedobytný. Jedině snad početné dělostřelectvo by ho mohlo stéci, leč mělo by nevýhodu, že by střílelo z dola nahoru. Když hejtmani přešli padací most, zaznamenali však dva otvory opatřené houfnicemi, kteréž mohly s palbou odrazit útočníky a způsobit jim mnohé škody. Oba návštěvníci složili nemalé poklony komontům na tomto hradě tak novém, tak velikolepém, tak dobře opevněném a s tak skvělým a dalekým výhledem na Dordoňskou rovinu. O tomto začátku, kterýž můj otec dokázal výmluvně prodlužovat, došlo k velké výměně poklon, neboť František z Komontu se byl už předtím vyptal na své hosty a chválil teď jejich kromobičejnou odvahu, kterouž projevili ve službách krále. To všechno se nepochybně přednášelo v nadneseném slohu, jejíž naši otcové milovali a jejíž mnozí z nás ještě udržují, ale já osobně ho pokládám za hrubě únavný a dávám přednost prosté a jasné mluvě venkovanů. František z Komuntu, jeho bratr Žofru a prodělal se mnou krvavé události, z nichž jsme unikli jen zázrakem, byl malý, leč podsaditý. Měl hluboký hlas, a oči lesklé pozorné. Ve 25 letech jevil moudrost zralého věku, všechno vážil a postupoval vpřed jen malými krůčky s jednou nohou stále připravenou k ústupu. Po vzájemných poklonách František z Komontu, kterýž ve svých návštěvnících větřil lidi blízké novému smýšlení, jaké choval on sám, položil jim obratné otázky a jakkoliv odpověděli velice obezřele, snadno poznal, že se nemýlí. Pochopil tehdy, jak mocnou vahou by mohli přispět lidé tohoto ražení jeho straně a jak je žádoucno, aby jim pomohl se tu usadit. Pánové, pravil, lepší chvíli jste nemohli zvolit, za týden se bude v Sarlatu prodávat ve veřejné dražbě kastelánství Mespech, kteréž sice po smrti bývalého pána leželo úhorem, nicméně čítá krásné a dobré polnosti, převelice zdravé louky a znamenité kaštanové lesy. Baron z Fontenaku jeho španství sousedí s Mespechem by rád své pozemky zaokrouhlil a chtěl by je koupit za málo peněz. I učinil všechno, aby zdržel jeho prodej, doufaje, že kastelánství spustne a nebude už nikoho lákat. Ale v Sarlatu, v zájmu dědiců, už nechtějí brát ohled na Fontenakovi pikle. A dražba se bude konat neodvolatelně příští pondělí o polednách. Pane z Komontu, otázal se Jan ze Softer, patří baron z Fontenaku k vašim přátelům? kdeže, odpověděl Komont a sklopil zrak. Nikdo zde není Fontenakovým přítelem. A on není přítelem nikoho. Následovalo ticho a Softer z něho usoudil, že by o tom asi bylo dlouhé mluvení a že Komont dává přednost mlčení. A Sioraka by to rovněž napadlo, než v tom do velké hradní síně vstoupila spanilá slečna, oblečená do raních šatů s velkým výstřihem, plavé vlasy jí spadaly na ramena. Od těch časů, co začal s návštěvami sadlackých velmožů, Siorak viděl tolik dám s krky ujařmenými v okruží, na němž jim hlavy spočívaly jako na míse, že se nadmíru zaradoval v toto nádherné bělostné hrdlo, které se sklánělo napravo i nalevo slabutí ladností, když na něho slečna pohlížela velkýma modrýma očima. Vyměnili si pozdravy a softér, když se klopítavě přiblížil, spatřil na tomto hrdle, kteréž se Siorakovi tolik líbilo, jistý medailon. A ten mu zachmuřil zrak. Izabela, pravil Komont hlubokým hlasem: Je to dcera mého strýce Rytíře z Komontu. Moje žena nesmí vycházet z pokoje z důvodu nachlazení, jinak by se stoupila, aby poctila hosty. Ale Izabela ji nahradí. Třeba, že není bez majetku, moje sestřenice Izabela žije s námi k našemu nemalému potěšení, neboť je dokonalost sama, dodal a vrhl pohled na Sioraka. Potom připojil s žertovným úsměvem, leč tentokrát je pohledl, na Jana ze Softer. Nic ji nelze vytknout, krom snad toho, že má ve velké oblibě medailony. Izabeliny modré oči zajiskřily a dívka vrhla neskrotný pohled na bratrance, až se jí hrdlo i ramena zavlnily. V čem se bratranče milený podobám králi Ludvíku XI., který byl v skutku velkým králem i přes své pobožnou stkářství. Pravil Komont vážně, ale oči se mu smály. Když na zítří oba Janové dorazili koňmo před hrad Mespech, našli padací můstek vysoko zdvižený a na jejich volání se zaznačně dlouhou dobu objevila na hradbě rozčepířená hlava se zarudlou tváří a tupě vyvalenýma očima. Odejděte, odejděte, křičel muž nakřáplým hlasem. Mám přikázání nikomu neotvírat. Jaké pak přikázání? Otázal se Jan ze Sioraku. A kdož pak ti je mohl dát? Jsem rytíř ze Sioraku, synovec Raimunda Sioraka Staniés a kupuji tvrz stejně tak můj druh Jan ze Softer. A kterak bych ji mohl koupit, kdybych ji nemohl navštívit? O, pane můj, pane můj, bědoval muž. Prosím vás poníženě o odpuštění, ale byl bych u velikém nebezpečenství života a moje rodina také, kdybych otevřel. Kdo si a jak se jmenuješ? Maligu. S nemalou chutí na pálenku, myslím, přidal softér polohlasně. Maligu, zvolal si Jorak. Jsi služebníkem v tomto domě. Kdeže? Odvětil Maligů a hrdě se vstyčil. Mám pozemek, dům a vinici. Velkou vinici? Zeptal se Softer. Dost velkou na mou žízeň, pane můj. A jak jsi se tu odstl? Když jsem sklidil chudou úrodu, přidal jsem ke své záhubě místo strážce mespechu. Dědicové mi za to dávají dva pěťáky denně. A ty je vyděláváš neprávem, když neotvíráš kupcům. Pane můj, já nesmím, ho řekoval Maligu. Dostal jsem přikázání a zhubím život, když neuposlechnu. Kdo ti dal to přikázání? Však víte dobře, kdo. Maligu sklopil hlavu. Maligu, softér se zamračil. Jestliže nespustíš most, Ujíždím do Sarlatu vyhledat královského sudího a jeho lučištníky. A oni ti nastaví oprátku za rušení koupě. Já, panu zla, je určitě otevřu, zvolal Maligu a vydechl úlevou. Nevěřím však, že mi nastaví oprátku. Jeďte pro sudího, pane můj, než mě zmordují ti druzí, prosím vás o to pokorně ve jménu pána Boha a všech jeho svatých. K čertu se svatými! řekl softér potichu. Nosí ten šibal také medailon s panou? Ano, aleč nikoli na tak krásném a příjemném místě, odvětil tiše Siorak. Dodal, vzhůru, softére, pobídněme koně do sadlatu. Musíme si znovu několik mil otloukat zadek kvůli tomu šibalovi. Nebo kvůli tomu, kdo ho tak zastrašuje, namítl softér a obrátil koně. Zatvářil se starostlivě. Bratře, měli bychom to vzít v potaz. Nebudeme mít dobrého souseda, jeli pravda, že Fontenakovi pozemky sousedí s Mespešskými. Avšak hrad je krásný, řekl Siorak a vstyčil se v třmenech. Je krásný a je nový. Bude nám velkým potěšením bydlet v tak novém domě. No, uh, ta úzká okna starých stavení a ty jejich zčernalé a plesnivé zdi. Oč víc se mi líbí lesklý kámen a široká okna s kamenným ostěním, ta propouštějí světlo. Ale skýtají s naší přístup obléhateli. Bude-li potřebí, spevníme je zevnitř těžkými dubovými okenicemi. Kupujete zajíce v pytli, bratře, namítl softér mrzoutským. Ani jsme neviděli pozemky. Nejdřív dům, zítra a pozítří pozemky, pravil si orak. Antonín z je z moci královské hrdelní sudí senešalství sarlackého a soudního okrsku domského Bydlel v Sarlatu proti kostelu v domě tuze krásném a tuze novém, proraženém o němi okny s ostěním, kteráž miloval můj otec, posedlý všemi novotami, ať v náboženství, v zemědělství, ve vojenském umění či v lékařství. Neboť v této vědě se otec nepřestával pilně vzdělávat. Nalezl jsem před krátkým časem v jeho pozoruhodné knihovně spis od Ambrože Pareja o metodě ošetřování ran způsobených hákovnicemi a jinými palnými zbraněmi, koupený, četl jsem to v záznamu psaném otcovou vlastní rukou na titulní stránce, u jednoho sarlatského knihkupce dne 13. července 15.45., Téhož roku, kdy došlo k onomu velikému rumrajchu kolem mespechu. Pan Zlabetie byl nadmíru bohatě oděn v hedvábném kabátci a nosil bratku a vous krásně zastřižené a nakadezené. Vedle něho seděl na nízké stolici dost ošklivý, asi patnáctiletý mladík. Ale byla to ošklivost toliko na povrchu. Vyvažovali ji dvě planoucí a lesklé oči. Můj syn etien, pravil pan Labötie nikoli v bezpíchy. Pánové, pokračoval, není mi tajno, jaké úklady strojí fontenak. Chceme spech, a to všemi prostředky, ba i podlými a nekalými. Je mi známo. Ale běda nemohu to dokázat, že minulého měsíce vyslal lidi, aby v noci zlezli hradební zdi a posunuli kamenou krytinu i vznikly tak otvory pro dešťovou vodu, kteráž ničí stropy a znehodnocuje stavbu. Neboť Fontenak nevlastní víc než patnáct tisíc turských liber. Nikdo tady mu nepůjčí ani zlámanou grešli a on ví, že nebude jediným kupcem, který se dostaví k dražbě. Nedostaneme synu. Dědicové chtějí zabránit, aby pokračoval v rušení i najali za strážce tvrze Maligu, aleč Fontenak se dozvěděl o vašich záměrech? On je tady zná? Zvolal si Jorak. <laughs> jako každý tady v sadlatu. Usmál se Labetie a uhladil si špičku vousu. V zámcích i v chatrčích všude se mluví jen o vás, a nikomu není tajno, jak Fontenak pohrozil tomu ubožákovi Maliguovi, že ho upeče zaživa v jeho domě i se ženou a s dětmi, jestliže vám otevřeme spech. A Fontenak by takovou věc udělal? zeptal se Softer. Udělal už horší věci. Mávl rukou labetie. Je však úskočnější než tisíc hadů a nikdy po sobě nezanechal dostatek průkazných stop, aby mohl být pohnán před soud. Máme něco zkušeností z války a v našich službách jsou tři dobří vojáci, řekl Softer. Pane královský sudí, co proti nám zmůže ten loupeživý baron? Postaví své maskované lidi do zálohy, až pojedete někde perigordskými lesy a vaše zmordování padne na vrub těch loupeživých houfů, co nás sužují. A kolik mužů má ten fontenak? Mo no, deset šibeničníků, kteréž nazývá svými vojáky. Deset? Pišně se rozhlédl si Jorak. To je věru málo. Bylo ticho a Antonín Labet je pak pokračoval. Ale Fontenac už vám začal škodit úlisnějšími prostředky. Ten nestvůrník dokáže totiž ocukrovat své pikle sladkým jedem spravil sarlatské biskupství, že jste údajně jeden i druhý reformovaného náboženství. Nevyznáváme reformované náboženství, pronesl Siorak po chvilce mlčení. A chodíme na mši jako jeden každý. Softer se nepřidal, ani to nepopřel. Mlčel. Tato rozdílnost Antonínovi z je neunikla. Co se tkne jeho syna Etiena, ten vstal, Běžel rychlým krokem k oknu, otočil se a s nemalým rozhorčením a zhodlivou výmluvností promluvil: Není-liž to hanba pít se potom, zda ti to urození pánové chodíči nechodí na mši, když po deset let prolévali krev ve službách království? A kdože pak se potom pídí? Ten palič, ten katan, ta divá šelma, ten hnusný vřet na zemi který cpe náboženství před se jako ochranný štít, aby mohl páchat svoje ohavnosti. Bůh nás ochraňujíš od tyranie a od té nejhorší ze všech, té, kteráž nechová v úctě svědomí. Synu můj, pravil Antonín se směsí lásky a obdivu. Nejsou mi neznámy city, kteréž vzněcují vaše šlechetné srdce proti otroctví. Krom toho vyjadřujete obdivu hodně své soudy, pane. Obrátil se k Etienovi Siorak. Všiml si, že Etien řekl ve službách království a nikoliv ve službách krále. Etien usedl znovu na stoličku vedle křesla pana Zlabetie, vzal otce za ruku a stiskl ji s uzarděním, s láskou nejdojemnější, a jeho planoucí oči upřené na něj svědčili o vděčnosti za pochvalu, kteréž se mu dostalo. Jaké štěstí, pomyslil si dojatě Siorak, že příroda z nich učinila otce a syna. Vždyť by si nemohli být bližší srdcem ani vůlí, jež očividně přechází z jednoho na druhého. A otče můj, pokračoval Etienne a slzy mu vyhrkly z očí. Proč pak národy tak lehko přijímají tyranství? Myslím na to po všechny dny, jež stvořil Bůh. Nemohu zapomenout na to pekelné tažení letos v Dubnu proti nebohým Valdenským v horách Liberonských. Na zmordování 800 rolníků na vypálené vesnice na ženy a dívky znásilněné v Merindolském kostele a vržené pak do plamené výhně. Nastařeny jimž nasypali střelný prach mezi nohy, protože už je nikdo nechtěl a roztrhali je na kusy. Na zajatce, kteréž zaživa rozpárali a natáčeli si jejich střeva na tyče a papežský legát v kabriér přihlížel těmhle hrůzám a tleskal jim. A k čemu to všechno? protože ti nebozí lidé, míru milovní a pracovití, nechtěli stejně jako reformovaní, jimž jsou tolik blízcí, poslouchat mši, uctívat svaté a spovídat se. Víte přece, od čemůj, že jsem tak dobrý katolík, jak jen lze být. Třeba s neschvalují zkaženost církve římské, ale červenám hanbou, že církev svatého Petra mohla dohnat krále Francie k podobným ohavnostem. Synu můj, odvětil Antonín z je rozpačitě a vrhl pohled na své návštěvníky. Víte, že náš král, František I., je člověk velice dobrotivý. Podepsal listiny pověřující barona z Oped vykonat ortel soudního dvora v Ex nad Valdenskými, aniž jej četl. Jali ho poté kruté výčitky, a nařídil vyšetřování těch, kdož jsou odpovědní za toto zmordování. Běda příliš pozdě, zvolal Etienne, ale ucítiv otcovi rozpaky, povzdechl, sklopil zrak a zmlkl. Bylo ticho a softér se pak znovu ujal slova. Abychom se vrátili k Fontenakovi, mají slova toho taškáře proti nám nějakou váhu na biskupství? «Nevím», řekl Labetie, ale vypadal, že to ví moc dobře. «Ten zlosin se tváří jako katolík, ačkoliv je ohavný křesťan. Platím šé, dává dary. A biskup je přijímá? Hm, věc je ovšem taková, že my biskupa nemáme.» Usmíval se Labetie a hladil si hřbetem ruky za špičatělou bratku. Náš biskup Mikuláš z Gardy, kteréhož dala jmenovat paní choč následníka, je florenťan jako ona. Sídlí v Římě a tam čeká na kardinálský klobouk. V Římě, opakoval si desátky skropené potem sadlackých rolníků musí vykonat dlouhou cestu, než se k němu dostanou. Potom v tipném výroku se Etien hlasitě rozesmál a toto náhlé veselý mu omladilo zasmušilou tvář. Máme ovšem koadjutora, řekl Labetě je napůl vážně, napůl taky s posměchem. Je to jistý Jan Fabry. Ale ten bydlí v Belvéz, ozval se Etienne. Sadlacké podnebí ho dusí, zvlášť v létě. Ze Sadlatu do Belvéze, Siorak přistoupil na Etienu v tón, cesta pro desátky není tak dlouhá. Ale něco řečených desátků musí přeci jen zůstat v sadlatu, neboť tu máme tercium guid, generálního vykáře jménem Noaj, kterýž vládne po své libosti. Tato rozmluva utkala mezi čtyřmi muži srdečnou dohodu na zahalenou lehkými slovy. Labet je povstal, jen se zvedl rovněž, otec mu položil ruku kolem ramenou, a stále se usmívaje hleděl na své hosty rovněž už na nohou. Softér vstal s trochou spoždění kvůli své kulhavosti. Pánové, nechcete-li mespech? Pokračoval tónem perigordského žertování, v němž téměř vždycky vězí záměr satirický nebo vážný. Musíte učinit několik ústupků, bylo by asi příliš nemístné žádat po vás, abyste odevzdali do rukou Antonína z dar na počest svaté pany, k níž to chováte odedávna obzvláštní náklonost. Siorak se beze slova usmál a softér zůstal neproniknutelný. Ale snad byste se mohli spokojit tím, že byste se tuto neděli objevili na velkém šivsadlatu. Slouží ji pan generální vikář a neopomene si vás povšimnout. Nuž dobrá, vesele se usmíval Siorek. Mespech se nám líbí a proto neopomeneme přijít. Stačilo, aby se objevil hrdelní soudce a jeho lučištníci sledovaní oběma Jany. Padací most Mespechu se před nimi zvedl. Peskovaný, leč nekonečně potěšený maligů byl odeslán domů a čtyři muži pana z je pověřeni až do prodeje hlídáním hrádku. Labetie se obával Fontenakova zoufalého pokusu o jeho vypálení, což by zbavilo kastelánství sídla. Mespech by zůstal jen pustou půdou a nikdo krom mocného souseda by neměl zájem na jeho koupi. Když se Labötie rozloučil, Siorak a softér si prohlédli mespech od základů. To se stalo ve čtvrtek. V pátek všemi směry prochodili panství. V sobotu se vrátili do Sadlatu a tam před notářemi jménem Riku se vzájemně adoptovali a jeden druhému darovali všechny své statky přítomné i budoucí. Od této chvíle se oba Janové stali bratry nejenom z lásky, kterou už si přísahali, ale též podle zákona a dědici jeden druhého. A mespech, nabudou jeho vlastnictví, se stane jejich nedělitelným majetkem. Četl jsem tu dojímavou listinu. Je sepsána od začátku do konce ve staré provencálštině, Byť v této době všechny úřední spisy byly už skládány ve francouzštině. Ale notáři se poslední podřizovali tomuto pravidlu. Jejich klienti obvykle totiž nerozuměli v jazyce severu ani slůvka. Posledla tu se rozšířila zpráva o pobratimství obou kapitánů a začalo se říkat, že ti dva udatní mužové koupí mespech Fontenakovi před nosem. Domněnka se potvrdila, když je lidé spatřili v neděli na velké mši. Běželi také pověsti, že pomši odevzdali generálnímu vikáři Antoní Viznoaju dar pětiset turských liber ve prospěch některých bývalých vojáků pana krále, kterým se natrefilo žít v sarlatské diecézi, starých a zmrzačelých. Kapitáni nepřišli oné neděle do sadlatu jako nějací větroplaši. Prošli branou v Lendreví v doprovodu svých tří vojáků. Všech pět, kromku Londra, mělo v ruce pistole a vytasený meč jim vysel zařemen na zápěstí ruky, jež svírala o těže. Projížděli takto ulicemi, Siorak a Softer upírali zraky na okna, jejich mužové na chodce. A nepřestali tak činit, dokud nedojeli předpalác rodiny Labetie. Soudce, upozorněn dupotem koňských kopyt podlažbě, vyšel neprodleně z domu a vyběhl jim vstříc s úsměvem nartech a s rozpřaženou náručí, aby ukázal počestným občanům schromážděným na náměstí, takové združování před mší za pěkného počasí bývalo čezvykem, která vysoce si váží královský úředník nově příchozích. Bylo to velké srocení, když se bratři uchýlili do paláce Labetie. Měšťané se domlouvali mezi sebou, se hlavami, a lid se tísnil kolem pěti koní, čilých a plnokrevných, kteréž drželi vojáci, obdivovali statné zadky lesknoucí se potem a vojenská sedla s nádherně vypracovanými litinovými ozdobami na kapsách, z nichž vyčuhovali pažby tlustých pistolí. Fontenac byl u veliké nenávisti sadlackých měšťanů i tem šlechticů na tvrzích pro své mordýřské kousky a převeliké prostopášnosti. Než lid ho měl v náramné oblibě nebo tě výtěžku svých lupů, konal často na své náklady procesí určená k oslavě toho či onoho svatého. Leč víno zakoupené fontenakem teklo proudem a procesí tak končila výtržnostmi, které štola je musel potlačovat. Navzdory těmto přečetným nepořádkům, mnozí soudí, že lid z měst pracující od úsvitu do noci za pár mizerných pěťáků právem miluje církevní procesí, neboť mu dávají odpočinek. A nesčíslní svatí, kteréž slaví katolický kult, mu přinášejí rok co rok přes 50 svátečních dnů, nepočítaje v to neděle. Důvod, proč bylo vždycky snadné popíchnout lid proti přívržencům reformovaného náboženství, podezřelým z toho, že mu chtějí vzít svátky odstraněním svatých, kteříž jsou jejich příčinou. Zvědaví zevlouni brzy odhalili, třeba že mluva gersijská a gaskoňská je dosti odlišná od jejich, že naši vojáci mluví spolu provencálsky a hladíce jejich koně, obdivujíce jejich sedla, a taktéž železný hák, kterýž měl kulondr na místo levé ruky, kladli nespočetné otázky, na něž odpovídal jen kabis, neboť Gaskoněc oplýval živým duchem a čilým jazykem. Vaši páni chtějí koupit mespech? Nemáme pány, ti pánové jsou naši hejtmani. Vaši hejtmani chtějí koupit kastelánství? Může být. Mají na to peníze? Neotvíral jsem jejich pokladnice. Baron z Fontenaku má prý 15 tisíc turských liber. Kéž mu je bůh zachovat, ráčí. Vaši hejtmani mají víc? Musíte se jich zeptat. Zakoupíli vaši hejtmani mespech, pan z Fontenaku prý takovou urážku nestráví. Kéž jeho trávení bůh uchovat, ráčí. Zaříkáváte se bohem, zaříkáváte se taky svatými? Baba, svatým čumilem. Jakého jste náboženství? Stejného jako vy. Vaši hejtmani jsou prý proto zhoubné kacírství. To říkají hlupáci. Tady se kabis napřímil a z plna hrdla se rozkřičel. Lidé dobří, odstupte od nohou našich koní a nesahejte na sedla. A taková je moc vysoké postavy a mocného hlasu na zástup, že všichni bezmeškání uposlechli. Jakmile královský sudí zavřel vrata paláce Labötie za návštěvníky, pustil se do jádra věci. Pánové, dozvěděl jsem se od zvěda, že Fontenac vás zamýšlí dnes v noci v Taníje přepadnout. Přejete-li si, uložím vás na noc ve svém venkovském domě, vás i vaše muže, a to až do dražby.